Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu našich kartiček Tip Sport Extraliga. Tohle je speciální díl, kde budete hádat jména hokejistů. Teď si tady prohlídněte tohohle hokejistu. Jo. A tipněte se do komentářů. Další. Napište prostě jedna dvojtečka jméno hokejisty. Tohle je druhá karta, takže dva. Dvojtečka, jméno hokejisty. Tři, dvojtečka, jméno hokejisty, teda brankáře. Čtyři, dvojtečka, jméno hokejisty. Jo, mimochodem máme tady slíbenou Mladou Boleslav. Minulý díl byl od Dynamo a Kometa, jestli jste je neviděli, určitě se na ně běžte podívat. A pokud jste to ještě nedali odběr, děláte velkou chybu, takže dejte odběr, jo? Jinak se vám za vámi osobně dojedu, jo? Ne, to byla sranda, ale prosím, dejte odběr. Tak, další, tady máme... Tady toho, jo, krásný. Nebudu vám říkat, jak se jmenuje. Dalšího. Další se jmenuje... No, napište do komentářů, jak se jmenuje. Další. A ty to vezmeme takovej rychlej. Takovou rychle. A budete si to muset pozastavit, jo? Takže... Tak! Tak! A bum! Tak, čoko!